Nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, které tentokrát je zaměřeno na to, jestli se oplatí koupit externí čtečku paměťových karet k Lumix DCS 5, případně asi k jakémukoliv jinému fotoaparátu. Moje odpověď je jednoduchá a zní ano. Důvodů je víc, ale ty nejhlavnější dva jsou ty, že ten foťák Lumix S5 přenáší přes USB do počítače rychlosti 20 MB za sekundu. Což jakože při dnešních rychlostech karet je taková pětinová rychlost, jo, minimálně, pak jsou i rychlejší karty. Takže je to fakt velká ztráta jakože času a pokud nafotíte třeba za den 1000-2000 fotek, jo, já třeba nafotím, když jdu na návštěvu do zoo nebo tak, tak minimálně 700 fotek, něco mezi 700 až 1000 fotkami, jo, z jednoho dne. Případně jestli mám nějakých víc focení a nejsem se třeba k počítači, tak těch fotek může být i několik tisíc, což znamená jakože je to prostě hodně, je to pár desítek gigabajtů a než se to jako kdyby přetáhne z toho foťáku do počítače, tak to prostě zbytečně dlouho trvá. Zatímco, pokud si teda nekoupíte úplně nějaký čínský šmejd, tak ty externí čtečky vám umožňují přenášet plnou rychlostí, co se týče propustnosti té paměťové karty. Já tady mám paměťové karty s propustností při čtení nějakých 100 MB za sekundu, a jak jsem to teď zkoušel na několika přenosech, tak těch 100 mega tam opravdu je. Takže tady víceméně pětinový čas oproti tomu, než jaký je, co se přenáší přímo z těla foťáku do počítače, do noťasu nebo jakéhokoliv jiného zařízení, které to umí. Jasně, pokud nafotíte 10 fotek z nějakého vyletu, nemusíte řešit, jo? Nebo pokud si chcete počkat, taky nemusíte řešit. Záleží na vás. Ale já říkám, tohle je jeden z těch důvodů, protože abych si to koupil. Druhý důvod je ten, že díky té čtečce, pokud máte telefon s Androidem, možná to jde i na iOS, a tam si nejsem jistý, bo ten systém je značně omezený, tak si můžete koupit potom takovou, můžete to asi i u nás koupit, případně z Číny, do července máte čas, respektive před červencem vám to musí přijít, takovouhle jako kdyby čtečku, tady záleží ta koncovka micro USB nebo USB-C, já mám už Xiaomi Mi 9 USB-C, tak mám třeba čtečku od Olaf. Zatím s tou značkou jsem nikdy neměl žádný problém. By the way, já se omlouvám za to, že to bude možná rozmazané, ale já teď fotím, jako kdyby teda točím na manuální objektiv od Laovi 100mm f2.8 makro. Mám tam tu clonu nastavenou na 2.8 a zkouším, jako kdyby, jelikož na tom foťaku se dá nastavit zvýraznění toho ostření, tak jsem zvědavý, jak moc přesně to je, bo u fotek to znamená moc přesné není, záleží, ale není to úplně přesné. Pokud chcete ostřit na určité místo, tak to kolikrát, ale to je jedno, to už necháme na nějaké jiné video. Třeba jak ostřit manuálem na tom foťáku. Ale si můžete koupit takovou, jako kdyby tu redukci, kdy vlastně flešku nebo tu čtečku paměťových karet můžete připojit k telefonu. Takže vezmete, nacvaknete, tady koncovka je klasicky USB. A samozřejmě, vždycky na potřetí pokus. Přivezmu, připojím, jako tady mám tu svoji Xiaomi Mi 9. Musím vychytat tu vzdálenost, aby to bylo ostré, aspoň tak nějak. A dejme tomu. Vezmu, připojím si to klasicky přes ten USB-C port. Za chvilku mi tady vlastně nahoře vyskočí, už to vyskočilo, že bylo připojené jakože externí zařízení USB. Tak, teďkon třeba nevím, můžete si ty fotky automaticky stáhnout do toho telefonu, což je docela rychle, záleží na tom, jakou rychlost ten telefon zvládne, jako kdyby. Případně třeba můžete i hned si to zalohovat do cloudu a rozhodně to trvá kratší dobu, než kdybyste to třeba, to samé platí při čtečce v počítači, že? Než byste to přetahovali z toho foťaku do počítače a potom třeba na nějaký cloud, jo. Nebo i kdybyste z toho foťaku přímo dávali na ten cloud, tak to prostě trvá strašně dlouho, že? Takhle si to je prostě vezmete, připojíte, můžete si to nahrát do cloudu, anebo pokud jste prostě z nějaké fotky fakt unešení a musíte ji prostě i hned nahrát na Instagram, nebo co ještě dneska vlastně existuje všechno, ani nevím, tak si prostě vezmete, kliknete Instagram, plus, že? Tady vlastně máte potom na výběr, co jako kdyby chcete za složky. Tak si normálně vezmete. Tady si jako kdyby záleží na telefonu, ale v mém systému je tak, že si tady vezmu, vyberu a myslím si, že to bude asi všude stejné, ten Instagram, že to bude nějaké synchronizované. Tady jsem Adela, to mám v angličtině ten telefon, takže tady byste to měli mít asi jako ostatní.
A tady chci tom záleží na vás, jestli Gallery nebo File Manager, já použijem File Manager. A tady už to vidím na mém telefonu, každý telefon to může mít jinak, ale já si myslím, že víceméně to bude stejné. Jo. Tady USB storage, DCIM, beru si třeba tuhle tu složku. Tady si, jak vidíte, i docela rychle se ty obrázky jakože načítají. Není to nic jak extra pomalého, dá se to. Na to, že to je už víceméně 3 roky starý model telefonu, tak pracuje docela rychle. A třeba jakou fotku si můžu kouknout třeba tady na slona. Jo. Šup, označím si ho, to se tady už je klasický výběr, jo. OK. A už se mi zobrazilo se na Instagramu slon. Za to je nějak ostré. A potom dáte další a tak dále. Jo. A tak vlastně postupujete v jakékoliv jiné aplikaci. Tak jo. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád, když mi dáte like, případně nějaký komentář, odběr a snad se brzy uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím čus.